přeplněném sále historické Čechie v Praze 8 přivítali na předvolební schůzi pracující tohoto dělnického obvodu kandidáty na poslance všech stupňů, mezi nimi člena předsednictva Ústředního výboru komunistické strany Československa a vedoucího tajemníka městského výboru strany v Praze, soudruha Antonína Kapka, který kandiduje za Prahu 8 do sněmovny lidu federálního shromáždění. Předvolební schůze se zúčastnil také velký počet zakládajících členů naší komunistické strany. Soudruh Kapek v diskusi k volebnímu programu Prahy podtrhl zejména velké změny, které se udály za posledních 5 let při modernizaci Staré Libně i jejího sociálního vybavení. V ekonomické oblasti připomněl zejména náročnost na kvalitativní ukazatele, což platí nejen pro tradiční průmyslovou výrobu v Libni, ale i pro ostatní hospodářská odvětví tohoto obvodu. Také setkání voličů s kandidáty v Čechii ukázalo, že jdeme do voleb s jasnými perspektivními plány, s náročnými cíly a samozřejmě i s problémy, které chceme a budeme řešit. Na novou linku pekárně v Českých Budějovicích přichází mouka automaticky přímo z velkých ocelových zásobníků. Odpadá práce s vysypáváním mouky z vriec a tím se na nejmenší míru obmezí strata cenné suroviny. Nová kontinuálna linka s komplexně mechanizovanou prevádzkou vymiesí a upečie za hodinu 15 metrických centov chleba. Produktivita novej linky je oproti predošlej takmer o 50% vyššia. Denne sa tu vyrobí 25 tón chleba, v čase najvyššej prevádzky až 32 tón. Pekáreň, ktorá spotrebuje denne 3 až 4 vagóny múky, zásobuje chlebom a pečivom do 150 tisíc obyvateľov Českobudějovického okresu. V jednotném zemědělském družstvu Rodvinov u Jindřichova Hradce pěstují brambory na ploše 180 hektarů. Z plochy, kterou zatím sklidili, měli průměrný výnos 230 centů z jednoho hektaru. Rodvinovským při sklizni pomáhalo 16 žáků střední zemědělské školy v Jindřichově Hradci. Zdejší JZD pěstuje 3 druhy brambor, konzumní, sadbové a průmyslové. Na počest voleb si dali rodvinovští závazek dodat na trh konzumních brambor o 60 vagónů více, než stanovil plán. Průběh sklizňových prací ukazuje, že svůj závazek splní. Desiatky obrazov najživších farieb, veľkolepého rukopisu, plátien s magickým zhmotnením svetlá tieňa, celý rad grafických listov a plastík naplňuje ateliér maliara, grafika a sochára 78-ročného zaslúžilého umelca Jana Baucha. Na jeho obrazy sa treba dívať z odstupu a precítiť ich. Sú vášnivým a v svojej originalite hlboko pravdivým svedectvom o človeku. Polovička obrazov vystavených v Mánese sú plátna z dvoch významných cyklov Návrat Odysea a Artisti. Výstavou posledných maliarských, grafických a sochárských prác Jana Baucha otvoril pražský Mánes úspešne tohoročnú jesennú sezónu.
O trofeji jedné z největších událostí světového turfu, velké pardubické steeplechase, bojovalo letos 13 koní, z nich jeden z favoritů, jediný zahraniční účastník, kanadský valach New Arctic, s jezdcem Američanem Sloanem, padl hned na druhé překážce. Velký taxisův příkop byl letos pro favority milosrdný. Znamenitě skočil Limit, Punch i Kip. Padly Daphne, Bledax, Decret a další. Ti, kteří překonali snad nejtěžší překážku světa, se nemají čas ohlížet. Velký vodní příkop se stal osudným pro dalšího z favoritů Flanga. I když jezdec Chaloupka po pádu i hned skočil do sedla, ztrátu už nevyrovnal. Ze šesti koní, kteří letos doběhli 6900 metrů dlouhou trať s 31 překážkami, bojovali v cílové rovince o prvenství tři Limit, Punch a loňský a předloňský vítěz Mor. Zvítězil Limit s jezdcem Zobalem, druhý byl Punch, jezdec Libich a třetí Mor s jezdcem Benchem. Pred štartom najstarších bežeckých pretekov na európskom kontinente v Biechoviciach panuje vždy napätie. Na tohoročných už 80. Biechoviciach sa zúčastnilo vyše 3,5 tisíc atlétov, ktorí súťažili v 10 kategóriách. Na štarte hlavných majstrovstiev pretekov sa zišlo 134 bežcov. Po niekoľkých kilometroch tvorila čelo dlhého poľa pretekárov skupina, ktorí sa vo vedení striedali favoriti Stanislav Petr, Václav Bulva, Martin Zvoníček, pardubický Horimír Filip, Krsek zo Sparty, Moravčík z Dukly, Brňan Kopecký a ďalší. Olympionik Moravčík s číslom 66, ktorý sa zúčastnil na biechovických pretekoch po prvý raz, bežal veľmi takticky. Dva kilometre pred cieľom boli na čele pretekov vytrvalec Stanislav Petr, špecialista na 3 kilometre prekážok Dušan Moravčík a prekvapenie tohoročných Biechovíc Antonín Kopecký. Obávaný hrdložerský Kopec rozhodol, Stanislav Petr strácal meter za metrom. Skúsený Moravčík mal najviac síl a prebehol cieľom prvý. Druhý bol Antonín Kopecký pred pardubickým Filipom. Víťaz tohoročných Biechovíc, olympionik Dušan Moravčík. Naplněné hlediště pražské Sparty spolu se skupinou skotských fanoušků přivítalo dvě mužstva nejtěžší kvalifikační skupiny pro mistrovství světa 1978, mistry Evropy Československo v bílých dresech a nejlepší tým britských ostrovů Skotsko. Naši měli dobrý nástup. Po výkopu se dostali před skotskou branku, a kolik chybělo? Útok zakončil dobíjáš táhlou střelou, bohužel nepřesnou. Skotové se s náporem našich vyrovnali a brankář Wenzel musel zasáhnout. Po odstoupení zraněného Gega museli naši celou první půli bránit. Skotové přečili československé fotbalisty zejména tvrdostí v osobních soubojích. Zvrat v utkání přinesl začátek druhé půle, kterou naši zahájili drtivým náporem. Ve 40. minutě se odraženého míče zmocnil Panenka a bombou pod břevno prvně překonal skotského brankáře. Jásob diváků ještě neskončil a už Petráš v pádu poslal míč po druhé do skotské sítě. Tvrdý zápas, v jehož druhé půli předvedli naši vynikající fotbal, skončil vítězstvím Československa 2-0. Skotům nepomohl ani maskot v jejich brance.